Zástupci Evropské unie navštívili na konci minulého měsíce Ústecký a Karlovarský kraj. A při té příležitosti se také zastavili u nás v Kadani, konkrétně v Pornéřově, v naší vyloučené lokalitě, kde chtěli vidět dobrý příklad z praxe využití evropských peněz. Takže jsme jim tam předvedli, jak vypadá prostupné bydlení, jak to funguje, jak se dá za poměrně málo peněz udělat hodně muziky a jak se s lidmi prostě pracovat dá v vyloučených lokalit. Na druhou stranu jsem taky připomněl, že by měla Evropská unie vymyslet i dotační titul pro mladé lidi z normálních mladých rodin, aby bylo více prostoru pro bydlení a z kraje nám neodcházeli. Takže byl bych rád, kdyby z Evropské unie mohly chodit i finanční prostředky na výstavbu startovacích bytů. Jednal jsem s těmi kolegy a uvidíme, jak to dopadne. Rozhodně se jim naše prezentace líbila, takže doufám, že na nás nezapomenou. V Klášterci začala výstavba nového chodníku do útočiště. V podstatě spíš jeho druhá etapa navazuje na etapu, která byla již několik let zpátky zhotovena, a to je vlastně chodník kolem akvaparku do ulice Dlouhá. Není tedy z ulice Dlouhá, bude pokračovat až po útočiště. To zdržení a ta prodleva, že to nenavázalo hned za sebe, bylo způsobeno tím, že byla nutnost vykoupit některé soukromé pozemky a narovnat tam majetkové vztahy. Pro zahrádkáře zde bude v horní části vybudováno 18 parkovacích míst, ve spodní části na navazující chodník bude zřízen osvětlený přechod pro chodce. Tento chodník, po kterém občané zejména z útočiště volali, ale je to i místem vycházek k cestě z města, například pro naše mateřské školy, takže určitě pomůže bezpečnosti v této lokalitě. V Rooseveltových sadech v Kadani pokračuje regenerace tohoto území. Máme zhruba nějaký 2-3 měsíce do dokončení celého projektu. Momentálně jsou lávky přes původní koryto již hotové a jsou průchozí. Dodělají se jenom nějaké kosmetické drobnosti, jinak jakoby návštěvníci parku již můžou mužsky používat bezpečně. Pracuje se také na úpravě nového koryta potoka. Dělají se různé přepady nebo hrázky a napojení na jednotlivé ty tůňky, které tady vznikají v zadní části toho lesoparku. V přední části Rooseveltových sadů byla dokončena jedna z tůní, která tady v parku nově vznikla. Je zde i vypouštěcí takový drenážní objekt potrubím, kdy voda se nám vrací zpátky do původního potoka, který lemuje tady tento lesopark. Tady ta tůňka bude připravena prostě k užívání, hlavně pro obojživelníky a pak to v budoucnu i osadíme nějakýma vodníma rostlinkama. Velké regenerace se dočkal i hlavní rybník v Rooseveltových sadech. Rybník se celý odbahnil, byl vybudován nový vypouštěcí objekt a rozsáhlou úpravou prošel i břeh tohoto rybníka. V nově vybudované lokalitě pro rodinné domy v Klášterci pod Cibouchovem vzniknou nové názvy ulic. Na základě doporučení Komise pro strategický rozvoj a plánování schválilo zastupitelstvo nové názvy v této lokalitě. Jedná se o názvy jednak místně příslušné háje k hájům, ale také, protože ty názvy směřují k tomu, co tady v minulosti bylo, a to je naleziště kamenů v Cibouchově, názvy ulic jako Ametistová nebo Jaspisová. Před více než dvěma lety nabízelo město Kadaň pozemky na výstavbu rodinných domů v Pokuticích. Tento záměr se bohužel nesetkal se zájmem soukromých investorů. Tak jsem jako ředitel nemocnice požádal město, jestli bychom tyhle plochy nemohli využít jako celek pro stavbu rodinných domů, který bychom následně nemocnice pronajímali svým zaměstnancům. První etapou je převedení pozemku z vlastnictví města Kadaně na nemocnici. Zastupitelé už část pozemků na nemocnici převedlo a zbývající plochy budou převedeny na příštím zastupitelstvu města.
Převedení pozemků se realizuje formou navýšení základního kapitálu nemocnice Kadaň SRO. To je první fáze. Druhá fáze, že teď jednáme se zástupci Povodí Ohře a dalších dotčených orgánů, protože je potřeba vymyslet, jak tyto domy budou zásobeny vodou, jak bude vyřešena kanalizace a ostatní technická infrastruktura. A po tomto vyřešení bychom řešili třetí etapu, a to je výstavba samotných domků. Předpokládám, že by se celá akce realizovala najednou, tak aby celá část Nových Pokutic byla možnost začít využívat někdy v konci roku 2025, eventuálně na přelomu roku 2025 a 2026. Rozpočet na výstavbu rodinných domů vyjde z projektové dokumentace. Ředitel nemocnice Petr Hosner počítá s tím, že celá investice bude pokryta s předjednaným úvěrem. Nájem z pronajatých domů tak pokryje platbu tohoto úvěru. Úplně přesný rozsah počtu rodinných domů není znám, ten vyjde až z projektové dokumentace, ale počítáme, že rodinných domů může být 13 až 14. Budou mít samostatný příjezd, počítáme i s dvouproudovou cestou a uvidíme, jestli se nám podaří tady udělat nějaké další dovybavení, jako je dětské hřiště a podobně. Od 4. do 10. července na Kláštereckém zámku se bude konat již 18. ročník hudebního festivalu pod názvem Klášterecké hudební prameny. Program zase bude pestrý, bohatý. Uvidíme, bych řekl, operního pěvce Filipa Banžaka první den, druhý den. Budeme pokračovat ve zpívání, ale tentokrát bych řekl populárnější hudbou. Navštíví nás Monika Absolonová. Následovat bude Karlovarský symfonický orchestr, jazzový večer letos bude s Big Bandem Václava Kozla, přijdou Cikánský ďábli, určitě zde jeden večer bude, bych řekl, kytarista Lukáš Sommer, který vystupoval i v Carnegie Hall, že i mladí budou mít svůj koncert, mladí na pódium, jako každoročně, kde vystoupí tyto mladí umělci. Po celou dobu hudebního festivalu se budou konat tradiční houslové kurzy pod vedením virtuóza Jaroslava Svěceného s klavírním doprovodem Lucie Tóth. A už teď si můžete zakoupit vstupenky buď fyzicky na kulturním centru, anebo online na webových stránkách kultura.klášter.cz, a to jak v sekci zámku, tak v sekci kulturního centra, abyste svoje lístky našli. Díky tomuto novému systému na prodej vstupenek budou řady a sedačky na nádvoří zámku očíslovány a každá vstupenka bude mít své místo k sezení. Dva roky jsme přečkali, když jsme stavili kulturní centrum a neměli jsme v podstatě suchou variantu, to znamená, my věříme, že i letos se celý festival odehraje na nádvoří Kláštereckého zámku, ale přesto kdyby náhodou, tak úplně stejně bude postavena, bych řekl, postaveny židle v kulturním centru, takže pokud budete mít sedmou řadu sedadlo 26, tak ji budete mít rezervovanou jak v kulturním centru, tak na zámku v Klášterci na Tohří. Město Klášterec má v plánu rozvoj lázeňské zóny. Usilovat do budoucna chce navíc o získání statutu lázeňského města. Základem pro obnovení lázeňské části města a úspěšné navázání na tradice lázeňství ve městě je zabezpečení odpovídající dopravní obslužnosti, včetně zajištění základních inženýrských sítí s dostatečnou kapacitou pro rozvoj zájmového území. Pro zvýšení atraktivity daného prostoru je nutné obnovit lázeňský park do důstojné podoby a vybudovat relaxační
tradiční sportovní centrum s celoročním provozem. Proto jsme požádali ze Sapardu na ty tři tenisové kurty a na tu nafukovací halu, která samozřejmě, jak už jsem říkal, není za 20 milionů, ale je za 1,2 a vždycky by sloužila od října do jara, čili do toho dubna, aby se ty sportoviště daly využívat i v zimě. Podle starosty Šroubka je vybudování lázeňské zóny pro město hned po průmyslovém parku Verne druhou nejdůležitější investiční akcí. Pokračování v této myšlence statutu lázeňského města však bude záviset i na novém zastupitelstvu, které již za pár měsíců určí klášterečtí voliči. Lázeňství v Klášterci je založeno na využití minerální vody. Dle rozhodnutí České inspekce lázní a zřídel a ministerstva zdravotnictví bylo rozhodnuto, že pro potřeby budoucích lázní se využijí dva vrty. Vydatnost minerálních léčivých zdrojů převyšuje možnosti využití ve stávajících zařízeních a dává předpoklad vzniku uceleného komplexu s podstatně vyšší kapacitou. Samozřejmě v první řadě musí fungovat ty procedury podle určitých lékařských předpisů, které se praktikují v lázních, což by neměl být problém, protože tyto záležitosti máme velice dobře zpracovány panem profesorem Bendou a dají se ještě samozřejmě doplnit. Samozřejmě musí se na tom začít pracovat panem doktorem Ouským, který má tu rehabilitaci nějakým způsobem od nás pronajatou. Plánuje se i rozšíření ubytovacích kapacit za spoluúčasti města a soukromých investorů. Vzniknout tak má řada investičních příležitostí, které pro svou realizaci mají významně podpořit stabilizaci ekonomického rozvoje mikroregionu. Předpokládá se, že kolem komunikace, která se vybuduje, pokud dostaneme finanční prostředky ze Sapardu, takže vyroste zase několik penzionů. Cílem rozvoje lázeňství v Klášterci je vybudování specifických malých lázní, jenž dokáží nabídnout například komplexní lázeňskou péči, speciální zdravotní, rekondiční a regenerační pobyty. Nemovité kulturní památky, pozitivní faktor nebo přítěž ekonomického rozvoje. To je téma konference, která se od čtvrtka 23. května do soboty koná v našem regionu. Hostitelem se pro letošní 12. ročník stalo město Karaň. Jedná se o pravidelnou konferenci Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Takže sjelo se sem dohromady asi 120 lidí, starostů, místostarostů, zástupců dalších pozic na městě, primátorů, náměstků primátorů a tak dále. To znamená, sjeli se sem všichni, kteří jsou ve Sdružení historických sídel Čech, Moravy, Slezska. Hlavním tématem, jak už sám název napovídá, jsou památky. Jejich financování, ekonomika, přítěž nebo rozvoj. To heslo samozřejmě je obsáhlé, ale z těch předložených témat, která se zde projednávají, tak se točíme pouze a pouze o financování, o vložených prostředcích, o jejich návratnosti, o cizineckém ruchu, cestovním ruchu obecně a tak dále. Během dní, které byly pro konferenci vyčleněny, si její účastníci prohlédli i krásy královského města Karaně a jeho okolí. O tom, že nepatří do starého železa, přesvědčili babičky a prababičky současných vlaků návštěvníky 3. Českosaského železničního festivalu. Parní mašiny a historické motorové vlaky se o tomto víkendu na Křímovském nádraží totiž staly hlavním předmětem zájmu. Lákadel, proč se přijet na festival podívat, bylo mnoho. Vedle parních lokomotiv, které jsou samozřejmě vždycky největší magnet na veškerých našich železničních akcích, tak je to v letošním roce i motorový vůz řady M124-17, který byl vyrobený začátkem 30. let a je to vlastně nejstarší provozovaný historický motorový vůz v České republice. Do dnešních dnů se dochovaly pouze dva vozy, druhý vůz vlastní naše společnost Lokomotiv a v současné době ho zprovozňuje. Velkou atrakcí byla také parní lokomotiva 414-407. Té je v letošním roce již 105 let a je tak evropským unikátem. Společnost Lokomotiv má v plánu tuto v uvozovkách stařenku opravit. Potřebují k tomu ovšem nemalé finance, přibližně 10 milionů korun. Návštěvníci Českosaského železničního festivalu se mohli také některými historickými vlaky svést a podívat se až do německé železniční stanice Kranzál. Česká republika v období před druhou světovou válkou patřila mezi vlakové velmoce. Vlastnila totiž v poměru ke své rozloze nejvíce lokomotiv a vagónů. Železniční festival má poukázat na oživení přeshraniční železniční dopravy.
Koná se zejména jako vyjádření spolupráce dvou železničních společností, společnosti Lokomotiv Chomutov a BVO Bahn GmbH, která provozuje úzkokolejnou parní dráhu mezi Grandzálem a Oberwiesenthálem. Pořadatelé odhadují, že na letošní ročník festivalu zavítalo přibližně 5 000 návštěvníků. Kamencové jezero od pátku do neděle naplno ožilo. V jeho prostorách vyrostla řada stánků a nechyběly ani stany různých tvarů a velikostí. Mezi nimi se pohyboval nespočet dětí, mládežníků, ale i dospělých. Cílem všech bylo na Bambriádě najít společné záliby a ty pak v budoucnu dále rozvíjet. Smyslem Bambriády je ukázat dětem, mládeži, ale samozřejmě i rodičům a všem, kteří mají zájem, to, že je tady nějaká možnost aktivního a smysluplného využití volného času. Takže proto se tady v Chomutově letos schází a zapojí do Bambriády 42 různých sdružení, organizací a domů dětí a mládeže. Letošní ročník Bambriády se konal ve 14 městech celé České republiky. Chomutov se stal zástupcem Ústeckého kraje. Přivítal proto děti z Ústí nad Labem, Mostu, Teplic, Žatce, Krupky, Oseka, Duchcova a dalších měst. Zalíbil se ti nějaký kroužek? No, zalíbil, ale já to jako nedokážu říct, protože mi se líbily všechny. No tak mně se asi zalíbilo tamto k tábořiště a asi jak ty holky hrály tady na flétnu. Čertovský kroužek. Co je to čertovský kroužek? Jak tam byl takový čertovský tunel. Bambriáda se nekonala pouze na Kamencovém jezeře, ale na mnoho dalších kulturních a sportovních místech. Bambriáda se odehrávala ve sportovní hale vodních staveb v Březenecké, kde probíhal florbalový turnaj. Dále Bambriáda probíhala takovou nenásilnou formou volných vstupů na Hasištejně, na Červeném hrádku, Chomutově na Městské věži, na Špejcharu a v Městských lázích. Podle ředitele Chomutovského domu dětí a mládeže lze na Bambriádě vymýšlet stále nové věci a akci tím tak rok od roku zdokonalovat. Je určitě kvalitnější v tom, že tady je 700 účastníků aktivních. My chceme pořád zachovat volnou formu, nenásilnou formu, aby opravdu děti si tady přišly na své a bez nějakého omezování si mohli všechno vyzkoušet na vlastní kůži. Letos nechyběly například ukázky ze života indiánů, skautský tábor, souboje rytířů a bojové umění, zákrok policie České republiky a mnoho dalších zajímavých aktivit, jimiž se děti mohly inspirovat. Podkrušnohorský zoopark zpracoval koncepci svého rozvoje. Jedná se o plány, které by chtěli uskutečnit přibližně v průběhu následujících 10 let. Nejedná se o radikální změny koncepce, ale o její úpravy, které by měly pomoci snížit investiční náročnost rozvoje do budoucna. Úkolem koncepce je vytvořit takové podmínky, aby se zvýšila soběstačnost zařízení. Jinými slovy, aby se zoopark stal atraktivnějším a přilákal více návštěvníků. Jsme rádi rozšířili infrastrukturu. Máme už dneska malou kapacitu pokladen, malou kapacitu stravovacích zařízení, sociální zařízení je nedostatečné a my bychom rádi tady tu infrastrukturu dostáli i do té volné části zooparku, kde vlastně stezka pro cyklisty, aby i tam byly záchody, občerstvení. Koncepce myslí i na další rozvoj. Na tamní safari by měla navazovat ukázka z historie tohoto regionu. Chtěli bychom tam začít skanzenem raně středověké vesnice, ale konfrontace germánských obydlí a slovanských obydlí, aby jsme ukázali soužití vlastně Čechů a Němců tady v té oblasti. A na to by navazoval renesanční zámek Ahníkov jako jeden z významných prvků tady té části a vlastně by to končilo vesnicí přelomu 19. a 20. století. Myšlenka vybudování Ahníkovského zámku není pouhým výplodem fantazie. Jde o sídlo, které kdysi stálo v obci Ahníkov, který musel ustoupit těžbě hnědého uhlí. Když se ten Ahníkovský zámek rozebíral, tak vlastně de facto stát, protože tehdy byly to firmy státní, dal závazek, že ten Ahníkovský zámek se znovu postaví a je vlastně celou plánována jeho stavba tady u nás v zooparku. Pokud by se podařilo zrealizovat stavbu zámku, budova by mohla sloužit například jako hotel, popřípadě návštěvníkům zooparku nabízet stravovací služby. Samozřejmě nepředpokládáme, že by to mohlo financovat město Chomutov, ale myslíme si, že by zajedno se dalo sáhnout na prostředky Evropské unie přes některý z projektů. Dále si myslíme, že by bylo možné do budoucna získat i prostředky
pro likvidaci následků důlní činnosti, protože to bezesporu je následek důlní činnosti. Podkrušnohorský zoopark plánuje do budoucna i rozšíření fauny. Ve výbězích by se tak v průběhu několika let měly objevit například tygři, pandy či hyeny. Po kině Mír, které bylo zrušeno v lednu tohoto roku, ukončí k 1. červnu svou činnost i Kino Evropa. Myšlenka zrušení dalšího kina vychází z koncepce rozvoje kultury, která byla schválena zastupiteli v loňském roce. O zrušení Kina Evropa vedení města rozhodlo 4 měsíce po uzavření kina Mír z toho důvodu, že doufali v přesun diváků ze zrušeného kina do nedaleké Evropy. Bohužel se tak nestalo. Můžu pouze dokladovat to, že ze 145 programovaných filmů nebo představení za měsíce leden až duben jich odpadlo celkem 79, což činí zhruba 54,5%. Náklady na provoz tohoto kina jsou neúměrné návštěvnosti a vlastně výnosům. U zbylých dvou kin je návštěvnost vyšší. U Kina Oko, které je z Chomutovské kin nejlépe vybaveno, odpadlo 18,8% představení. Kino Praha muselo díky nezájmu diváků zrušit 26,4% plánovaných filmů. Kino Evropa bylo tedy přibližně 2x méně navštěvované. Jaká je budoucnost využití objektů po bývalých kinech, zatím není jasné. Samozřejmě budeme se ty objekty v prvé řadě snad využít, to znamená, že se pokusíme nabídnout na pronájem. Pokud by se to nepodařilo, tak se jí pokusíme zbavit, čili prodáme. Představa je zhruba taková, že v rámci nové koncepce kasu, kterou budeme navrhovat městské radě, bychom si Kino Mír zachovali a ne jako kino, ale jako nebytový prostor, který bychom pronajali. Objekt Kina Evropa se bude vedení města s velkou pravděpodobností snažit prodat. Obyvatelé Chomutova budou moci po optimalizaci od 1. června navštěvovat dvě klasická tzv. Kamenná kina nebo letní kino.